No, já jsem sem vůbec nechtěla. Na základní škole asi nějak extra. Já jsem realisticky zhodnotila svoje možnosti a usoudila jsem, že tohle asi bude to nejlepší. Asi se dá říct, že to má nějakou návaznost na regenerativní medicínu třeba. Různý jakoby, tkáňový náhrady, buněčný terapie, tyhle věci. Trošku se to posunulo vlastně od té minulé návštěvy, takže mě čekají jiné věci. Uvidíme. Je mi to jedno.